Tada! Tak, jak na to? Stoupneme si vedle sebe. Dál. Já chytám lehce tímhletím způsobem. Pevnej úchop, chytnu nad zadkem. Ne tady, tady takhle. Tak já se chytnu takhle za ramena a důležitý je, že vlastně do toho je to něco podobného jako výmyk a dávám tam švih. Důležitý je vnější nohou, jo? Aby jsme se nepokopovali, tak je dobrý dát si jednou švih nohou a pak se tam vyhoupnout. Neboj se pořádně kopnout, jo? Ale zas pozor, ne moc síly, člověk pak jako proletí, tak jako akorát, jako když je potřeba na výmyk. Důležitý, Gabča kope touhletou nohou, jo? Ne touhletou, ne proti obličeji, kope sem někam. Snaží se vykopnout co nejvejš. Tak ukážeme. A hop. A dotáčím. Jistím mojí pravou rukou, koukni z boku, pořád jistím lehce. Ten mi drží pěkně na rameni. Tak, chytám. Přehoupnu dopředu. A je to. Ukážu ti to z boku ještě. Chytám se, pevnej ucho, Gabča se chytá mě a dáme si tempíčko. A hop! Tak. Držím, pořád jistím, klidně oběma rukama. Držím, letec krásně tam v tom letí, jo? Vidíš? Co pak dál? Přechytnu, pod kolena, hop, mojí náručí.